uhlí, zejména hnědé uhlí, hraje v české energetice dlouhodobě velmi zásadní roli. Podílí se na výrobě elektřiny fakticky více jak 40% podílem a poslední rok a půl, co se odehrálo v evropské a světové energetice, nám celkem jasně ukazuje, a je to vidět i na Německu, že se bez uhlí ještě dlouhodobě neobejdeme. Problémem je to, že v limitech nám uhlí poměrně rychle ubývá a budeme se muset soustředit na to, abychom naplno vytěžili ostatní doly, které jsou ještě v provozu, protože armáda bude záhy končit, to znamená zejména doly Bílina, doly Nástup Tošimice a Sokolovskou uhelnou. Zemní plyn má rozhodně významnou roli jako zase součást toho energetického mixu, to znamená, aby se podílel nebo podílí se na výrobě tepla, asi z 25%, poměrně málo se podílí na výrobě elektřiny. Problém plynu je ten, že Evropa dneska fakticky žádný vlastní už nemá. Těžby v podstatě v holandském Groningenu fakticky skončily, česká těžba je zanedbatelná a jak asi víte všichni z médií, tak Česká republika zatím žádné dlouhodobé kontrakty na zemní plyn nemá. Takže ano, plyn může být a určitě bude součástí, ale rozhodně bych na něm budoucí energetický mix rozhodně nestavil. Obnovitelných zdrojů u nás přichází v úvahu poměrně málo, u větru je to zatím zanedbatelná otázka, potom je to tedy biomasa a jsou to fotovoltaické zdroje. U biomasy máme v tuhle chvíli potenciál velké míry vyčerpaný, protože řada tepláren dneska pálí lesní štěpku. Je tady řada projektů, které by tu biomasu lesní chtěli ještě více využívat, ale dostáváme se na nějaké hranice její dostupnosti. Co se týče fotovoltaických zdrojů, tak tady je problém jeden, že fotovoltaiky vám fakticky v zimě a na podzim téměř nic nevyrábí. To využití časové v zimních měsících je podle ČEPSu v lednu 1, v únoru 2 a v březnu 3%. Obecně se v odborné literatuře uvádí, že podíl toho konkrétního obnovitelného zdroje v tom mixu by měl zhruba odpovídat jeho využití možnému. Čili jestliže u nás mají fotovoltaiky něco kolem 11% časového využití, tak by jejich podíl by se podle našeho názoru neměl dostávat přes 15%. Čili jestliže dneska máme 20 GW výkonu a z toho máme 2,2 GW fotovoltaik, tak jsme zhruba na 10%. Čili ještě nějaký podíl do té soustavy pustit můžeme, ale rozhodně bych význam obnovitelných zdrojů a hlavně teda fotovoltaiky v zimních měsících nijak nepřeceňoval.